Zdravím. Nedávno se mi stalo, že jsem si smazal složku pro stahování souborů na Macu tadyhle z té hlavní lišty a vzhledem k tomu, že to je podstatná složka, kam chodím docela často během dne, tak jsem se rozhodl vytvořit tenhle videonávod, aby kdyby se vám náhodou stalo, že ups, takhle si to vezmete někam, si to smažete, tak abyste viděli, jak tu složku dostat zpátky. Je to jednoduchý, ale pro jistotu vám to ukážu. Tadyhle máte tu složku pro stahování, otevřete si Finder, tadyhle na boku máte v oblíbených tu složku, takže stačí tu složku vzít a posunout si zase zpátky na ten hlavní panel. No a takže složka je tam a hurá. Ale, panečku, když ji otevřete, tak vypadá jinak, než vypadala původně. A to se vyřeší úplně jednoduše, stačí cvaknout pravým tlačítkem nebo sekundárním tlačítkem a tadyhle si vybrat, že chcete zobrazit obsah jako vějíř a hurá, a to vypadá to zase stejně. A potom, pokud byste chtěli, tak ještě si tadyhle můžete vybrat, podle čeho to chcete seřadit a já si to seřazuju podle data přidání, abych měl ty složky, které jsem tam, nebo soubory, které jsem tam přidal jako poslední, tak abych je měl jako první tadyhle dole. To zobrazení jako vějíř je pro mě nejpřijatelnější, protože si to všechno můžu vzít, pokud něco nechci, tak si to můžu přímo smazat a nebo si tadyhle nahoře můžu rozkliknout tu složku vždycky. Takže doufám, že jsem vám pomohl a když tak lajkujte video.